Vážení voliči, jsme lidová strana, která se zajímá o vás, slušné občany České republiky. Sociální dávky dáme těm, kteří je opravdu potřebují, ne flákačům a povolečům. Chceme dát možnost studia každému. Chceme zvýšit produkci domácích výrobků. Chceme snížit poplatky ve zdravotnictví. Přijďte k volbám, váš hlas rozhodne. 3, 2, 1. Jo, to každý. Znova, honem. Dělej 3, 2, 1, 0. Musíš začít to říkat a pak Já stačí smát. já si tady začnu smát. No tak to stačí smát. Ne, já už to chci buď. Gratuluji.